Čau, mým zdravstvím, dneska si řekneme o novém updateu 1.19, co právě vyšlo v Minecraftu. A jo, mám tady pár věcí a dneska vám zhrnu nějak z rychlovky, co je nového v 1.19. Já doufám, že vám dnešní video bude líbit, tak samozřejmě hoď like, taky odběr ze zvonečky, mám vám neušli žádná další videjka, budu za to velice rád. A jo, nebudu zdržovat a jdeme na dnešní video. Okeličky, už jsem tady a jdeme se podívat na nový update a asi první, co tady budeme a co asi každý ví, že je nový biom, neboli to ještě se k tomu biomu se dostaneme později, ale hlavně nové dřevo, což je nový mangrovové dřevo. Jo, krásně takhle vypadá, prostě můžeš si něho dělat zase úplně klasické, jak z normálního dřeva, všechny dveře, ale třeba tady tohle se mi úplně nejvíce líbí, protože potom můžete teď dělat nějaké vesmírní lodě a můžete mít aspoň tady ty trapdory, které mají díru, což se mi hodně líbí, takže podle mě vážně super nápad. Dále, co je novinka a co asi každý doufám zase ví, tak je nový čestka, je tady loď s čestkou, podle mě bude vážně dobrý, protože pokud budeš strašťovat přes moře, tak je strašně těžký ty potom věci brát, takže teď konečně můžete tady na lodi dát, konečně můžete dát věci a pokud se nasednete, dáte Ečko, tak se dáte na věci, ale pokud nechcete nasedovat do lodi, tak dáte Shift a pak kliknete na loď a máte tady krásné zase věci. Jo, takže tady máme teda samý tady dej odběr, takže dej odběr dej. Ale trošku chyba, kterou jsem si jakože všiml ještě před kamerou, že mě se despawnuly tady všechny ty lodě a v některých byly věci, jakože. Tak doufám se to do nového, do ještě jedna, že oni furt ještě vylupšují a upravují všechny bugy, tak doufám, že to upraví, protože já jsem tam v těch věci, já jsem tam první měl tady. Tady jsem první měl nějaký diamanty a ono se mi to despawnulo, takže doufám, že to opraví, jinak by bylo trošku naštvený třeba, kdybych se přesouval věci a pak mi se despawnulo. Ale jinak ta loďka funguje úplně stejně, jinak taky, to co mám tady asi neukážu, ale tak víte, že existuje minecart s hoprem a že to, když to dáte pod hopr, tak to rychlejš přesouvá, ale nově bych doporučoval používat tady ty lodičky, protože ty lodičky můžou hýbat taky úplně stejně rychle jako u hopru, ale jsou, jak jsou dva bloky široký, tak to znamená to, že to bude naplňovat dva hopry zároveň a stejnou rychlostí jak minecart, takže jo, podle mě mega super vinka, takže už konečně nebudete vybírat nějaký hopry. Další novinka je nový strom, to asi doufám taky víte, takže máme tady nový mangrový barobagule a není to žádný sapling jako tady skoro všechny, ale je to nový tohle a bude se trošku jinak získávat. A asi se na to jde úplně jednoduše, zase zasadíte, budete čekat, ale pokud se nechcete čekat, samozřejmě můžete využít tady bone meal, už se nám to krásně vyrostlo. A ukážu vám, co tady je novýho. Takže máme tady první kořeny, to jsou úplně klasický, je to teda nový druh úplně stromu a jak víme, tak tady potom je mech, a pak vyrostou ty dva kořeny, tak je tady nové dřevo, což je tady mangrový log, a pak je tady nové listí, což je jo krásně takhle, ale novinka, která tady je, tak ne, že musíte vykopat listy jak u normálního stromu, ale tady rostou takové sazeničky tady úplně random a to vám musí vyrostet, vidíte, už se mi tady vyrostlo o jedno dále, ale když to úplně samozřejmě dám, takže potom když to vyhrabu ve survivalu, takže budu mít mangrový a můžu zase rozmnožovat, ale listím to nejde, listím asi tam popadáte za sticky anebo po nějaký jablíčka, ale pokud byste třeba byli na skyblocku a zasazovali byste si ten strom, tak vám to úplně nepůjde. A asi jediné, co musíte udělat, tak musíte dát bloky takhle. Můžou být široké, jak chcete, ale hlavní, co bude, tak musíte být postavit tady tenhle. Pak vám to po nějaké chvílce půjde, vidíte, takhle krásně to jde. Ale na jednom bloku to nejde vyrost, takže vám na to víte, že kdybyste tady ve skyblocku nějak bone meal moc přeháněli. Potom tady další novinka, kterou mi tady ty kořeny teď přikáží, tak je to, že první blok přes tady můžete dát vodu. Ale škoda, že přes ten blok nemůžete jít, takže můžete mít vodu, ale prostě se vám nerozleje. Je to první blok, do kterého můžete dát krásně vodičku. Jo, takže tohle nový strom, podle mě mega dobrý, konečně něco jiného než normální stromy. A teď tady máme další novinku, což jsou žáby. Ale první, když rozmnožíte tady dvě žáby, takže tady máme frog spawn, tady máme potom slime boly, protože se budou rozmnožovat slime bolama. Takže když tady dvě žáby, tak když máme slime boly, tak oni se, jo, samozřejmě prostě budou mít tady. Pak zasadí někde semínko, bude to trošku trvat, já to tady dám už sám, ale tady víme krásné semínko a to potom po delší době se tady budou krásně nový polci. Ale pak se z nich stane normální žába, jo, vidíte, krásně přeskakují. Ale ty žáby nejsou tak obyčejné, jak si myslíte, protože ze žábu může dostat i nějaký nové itemy, ale teď první se dostane k něčemu, co je trošku obyčejný, ale pokud se vystrojí takhle malý slime ball, tak tady prostě amáně zabije tady toho slime balla. A teď, když tady dáte magma spawn, když to je zase menší, takže teď ty menší, tak když je zabijou, tak je by měli zabijet, ale mě to teď nějak, jo, už. A mají tady nový světla, jinak žabu ještě víc z druhou, jsou ještě bílí a pak ještě jsou nějaký, já už nevím, hnědý asi. To máte na obrazovce, protože to bych musel tady spawnovat nějak složitě. A právě když zabijou zase bílí, tak dostanete zase jiné světla.
A takhle vypadá všechny druhy. Tady z každého dostanete z jiného druhu žáby, můžete dostat jiný. A tyhle žáby se budou spawnovat v novém biomu, což je nová bažina, ale já jsem je tady nemohl najít, protože když dáme tady locate, teď už to asi nechci dělat, ale když dáme locate, tady já jsem ještě ve Snapchatu, protože ještě v mé době nevyšla 1.19, tak se stane to, že prostě, že mi prostě nechce najít tady ten nový biom, ale máte na obrazovce, jak to vypadá, budou tam všechny stromy, bude to tam úplně zarostlý, bude tam i řeka a bude to tam hodně jakože živý. A teď se dáme podívat na další část, což je nový mob, který si odlasovali v Mineconu, a což je tady ten krásný mrostomelý modrej, taková dušička, je to prostě plně to stejné jako třeba ta bílá, ale ta už je zlá, tady to je úplně hodná. Jak vidíme, tak oni se můžou spawnovat tady krásně u pillagerů a jak víme, krásně tady můžou být i v té pořádné velké budově a tam už jsou nějaké místnosti, teď už úplně nevím kde. Ale tyhle mobové jsou trošičku zajímavý, protože když se tady spawneme, tak i můžeme do ruky věc, kterou chcete, aby nám brali, a když si někam hodíme nějakou tu věc, tak oni za nima běží a pak nám to hodí. To znamená, tady samozřejmě nový achievement, tady je ještě nový achievement, ale to už teď úplně nevím kde jaký. Ale prostě když někam prostě budeme pohazovat, tak oni všechny ty věci se bude snažit vzít a pak mě všechny zase vrátit. Ale taky je tady novinka, že když tady máme věci a zahrajeme tady tímhle, tak on to bude házet tady pod tím notebookem. A z toho můžou být už lepší farmy, už nemusíte spamovat strašnou z hopru. Takže už normálně nově už nemůžete dělat farmy, nemusíte dělat s hoprama, můžete tady dát tuhle dušičku, dáte tam notebook, který tam bude furt ten redstone hrát. A pak to bude házet tam, budou tam hopry a prostě nově budou lepší tady ty přehazování. Podle mě vážně super novinka. Další novinka, která tady je, tak je nový notebook, který si kraftí tady z těchhle úlomků u té nové Warden místnosti nebo mansion, nebo jak to říct. A tam budou úlomky a pak když budete mít 9 úlomků, tak si z toho můžete vytvořit nový disk, a který takhle nějak hraje. Užijte si to. OK, takhle nějak vybrá disk, ještě je delší, ale to vám asi nebudu ukazovat, je to ještě strašně strašidelný, nechápu, že z Minecraftu se stává tady horor reálně. Ale takhle to pouštění je to hlavně o horor nějakých mapách, ale nevím, proč bych si to pouštěl při Wardenu, když se budu strašně bát ještě u toho. A teď se jdeme podívat na další věc, což je ta nová místnost u Wardena, a nějak takhle krásně vypadá, je to mega, podle mě mega dobrý. I si myslím, že ten update je hodně malej a pak vám řeknu proč, co se všechno stalo. Tak si myslím, že tyhle místnosti jsou mega dobrý a bude vážně strašně dlouho trvat, než už celý to proskoumám, protože je to mega velký, je tady strašně z místností, čestek, taky tady tahle věc, to vám potom pak řeknu, svíčky jsou tady vlny a tak dále, a podle mě tahle místnost se jim mega povedla. A pak tady ve středu je taková nějaká věc a to vám pak řeknu, co to je. A jinak takhle vypadá krásně místnost, jsou tady svíčky, to mega scary, a hlavně kdybyste byli ve survivalu, tak se musíte krčit. Jinak tady prostě jsou tady ty nové věci, co vás můžou detekovat, a pak skoukejte tady tyhle. A pak vás můžou tady najít třeba ten Warden. A nebo vlny, při kterých můžete méně běžet, ale to vám pak řeknu proč. Ale taky tady všude možně jsou čestky, ve kterých můžou být echo čar, tedy vám potom řeknu, co to je, a strašnou věcí, a taky tady můžou být i úlomky, co jsem vám taky řekl, jsou nové disky, ale taky hlavně tam můžou být i snowbally, které vám můžou pomoct i v něčem, ale to vám potom řeknu, až budeme bojovat mezi Wardena. Ale jinak tady je hlavní místo, což je taky tahle místnost, a tahle místnost je mega zajímavá, protože když se do ní chcete dostat, tak musíte vyhrávat, ale jinak tady byste museli nějak se hýbat, a pak když se to bude hýbat, tak vám tady se otevřou dveře. Je to takový hlavně schválně, protože kdybyste to zničili, tak by vás zavolali Wardena, takže jinak tady to mám takhle trošku zničený. Ale co je tady hlavně nejdivnější, tak jsou tady samý restu věcí, a Mojang chtěla hlavně udělat docela to, protože ti nováčci ať ví,
co je, jak funguje redstone trošku. Takže jsou tady nějaký redstone základy, to se podívejte u Stisla, protože já bych vám tady úplně nemohl vysvětlit. Ale podle mě to mega dobrý, protože pokud tady budeš třeba už pozdější lepší survival, tak bych si to všechno mohl vyrábat a máte prostě zdarma redstone a redstone věci. A jo, ty místnosti jsou trošku větší a je tady toho redstone vážně hodně, nebo tady jsou i prázdné místnosti. A teď vám ukážu, co jsou tady echo shardy a takhle se nějak naftí nový kompas, protože prostě bylo hodně strašně, že kdybyste chcípli a prostě už nevíte, kde jste. Kompas, aby to zase nebylo úplně modovaný a neukazoval se tam nějaký čas, kde to je. A taky tady nový revory kompas, který vám bude ukazovat, kde jste naposledy chcípl. Takže kdybych teď chcípl, tak by se ukazovalo, kde jsem chcípl, tady už teď nechci chcípat, ale je to nový kompas a podle mě vážně super, co to vymysleli. Další novinka, co jste viděli už tam té místnosti, tak je tady nový Skulk Catalyst. Ten je trošičku zajímavý, protože nově, když tady se někdo zabije nějaký poblíž, tak vám to začne dělat nějaký tyhle random, tyhle černé věci, co jsou katalysty, skalky a tak dále. Vždycky, když budete zabíjet a prostě furt tady se bude zabíjet, tak vám to tady bude furt rozšířovat a hlavní, co je tady hlavní, a tak když se teď přepneme do survivalu a zničíme to, tak vám z toho vpadnou spy, který spadly ze prasete. Takže teďko nově, když budete chcít někam schovat XP, nechcete o ně přijít, takže chcípnete a pak se vám uloží sem. Ne úplně všechny, třeba asi polovinu, ale je to mega super, že konečně nově můžeme nechávat tady někam XP ukládat. Další novinka, tak je tady nový Skulk sensor, to už asi možná vám všichni ví. A tady to je asi úplně na tom, že každý jeho pohyb je podstatě nový redstone a prostě každý pohyb udělá redstone. Každá věc má úplně jiný signál, jinou sílu, tady už nechápu, proč ukazuje stejnou, ale jinak je to tak. A taky, aby třeba to bylo úplně hrozný, tak když se to dáte vlnu, tak to nic nebude detekovat, když to budete mít na zemi, tak to nic nebude detekovat, nic, žádný pohyb, prostě i když budete chodit po vlně, ale když budete zase chodit, tak zase bude nějaký detekovat. A teďko vám ukážu nového moba Vardena, což je jeden z nejsilnějších mobů, co je. A teďko se nasadíme tady Netherite-ový, pak tady ještě nový meč, ještě shield, aby vám ukázal, že i když je bude takhle OP, tak není moc hezký. A asi jednoduše, který se vždycky spawne, takže přes to takhle dáte a pak se začne tady dělat nějaký vlny. Pak se tady spawne Warden, teďko se nespawne, protože máme asi když dáte F3, tak by to psalo, že je to false, že se to nemůže spawnovat, když se to spawne přírodně, tak se na to bude moc spawnout, ale jinak třeba normálně se spawne, ale my se ho tady spawneme přes command. A nebo ne, protože jsem se chcípl omylem. A teď si znáte survival a asi si každý může, tak právě když budete skákat, tak vždycky vám to bude nějaký signál, ale teď by vás napadlo, že byste se takhle vystavěli a maně byste ho zabíjeli, ale tak teďko má takovou novinku, že tady udělá nějakou zajímavou střelu, ze kterou vás hned hodí a hned zabije. A teďko vám chci ukázat ještě jednu věc, že teď, kdyby udělal ten super schopnost, a tak teď, kdybyste měli shield, tak vás to udělá ještě jednu věc, tak já vám ukážu, co? Tak vám to takhle krásně rozbije shield a teďko nemůžete vůbec využívat a může vás zabít. Prostě tenhle mob je neskutečně OP a podle mě jakože měli by ho nerfnout. Ale ono to je loučky, ono to vypadá, že je strašně těžký, ale je to loučky, protože když budete potichu a budete furt shiftovat, takže jste úplně v pohodě. Další, co je tady novinka, tak je nejtěžší blok, který je tam, viděli jste na středu a já si myslím, že spoustu lidí si myslí, že tohle bude nový portál do nové dimenze a hlavně teď vám ukážu, že je silnější než normální obsidian. Takže když jdeme kopat teďko netherite-ovým pickaxem, úplně ten nejsilnější, může být ještě efficiency, ale stejně když efficiency mám o trošku zlepší, tak teď vidíte, že asi tak po 5 sekundách to dělalo první čáru, takže tenhle blok je mega silný a nejhorší na tom je, že když ho vyhrabete, tak z toho nic nedostanete, takže tohle je velká novinka. A to jsou asi všechny věci, co v 1.19 se přidali, já si myslím, že tenhle update je takový průměrně dobrý, není úplně nejlepší, protože zrušili tady pár věcí, že vylepšení biomu jako břízový blesk, že by ho chtěli vylepšit. Černo tohle zrušili, i světlušky zrušili, protože je prý pro žáby jedovaté a mě to trošku škoda, jakože já jsem to strašně plánoval ve Sims Survivalu mít a jako mít dekoraci, ale oni zrušili světlušky. Takže jo, to je pro dnešní video všechno. Děkuji za zhodnotení tohle videa a jo, mějte se krásně a u dalšího videa, čus.